Ahoj, zdravím tě u dalšího videa na kanálu kartičkarna.cz, sběratelský obchod. Sezóna Formule 1 je v plném proudu a TOPS přichází s novým ročníkem TOPS Turbo Atax 2021 a my si ho právě představíme. Jako klasický TOPS k sérii vydal album, který obsahuje kompletní checklist, který je letos nabitý. Je tam spousta novinek, které si ukážeme a to nejdůležitější je, že karet je oproti minulému roku 242. Poslední karta Lando Norris číslovaná a pak jsou tady limitky. Takže kromě samozřejmě alba, letos prodáváme i boxy, balíčky jsou samozřejmostí, novinkou je, že balíčky nemají 6 kartiček, ale 10 kartiček. A další novinkou je i první věc, kterou budeme rozbalovat, a to je velká plechovka, která obsahuje 55 karet a jednu limitku a kompletní set Home Comforts karet, který naznačují jezdcovou domovskou trať s nejlepším časem. To si všechno ukážeme. Rozbalíme velkou plechovku, rozbalíme 3 malé plechovky, které můžete vidět tady, s Leclerkem, Bottasem a Strollem, Giovinazzim, Ricciardem a Alonzem a třetí s Perezem, s Mikem a Tsunodou. A pak samozřejmě boxík po 24 balíčkách, který je tady. Takhle vypadá. Je tam, jak jsem jich říkal, 10 kartiček a 24 balíčků. Tak, bude to dlouhý, ale určitě to zvládneme. A čím začneme? Začneme určitě asi tou velkou plechovkou, které jsem mluvil. Takže, no tady z těch. Takže jdem na to, úplně nejjednodušší. Takhle roztrhnout. Plechovky mají hezký design, myslím, že se to docela povedlo. A v plechovce máme 2 balíčky. Limitku, tentokrát tady je Sebastian Vettel, God Limited Edition, Aston Martin a 15-kartový setík Home Comfort, s tím teda začneme. Určitě karty doporučuji dávat do sleeve, se vám nevydrbou. Jsou totiž náchylný díky těm černým okrajům. A jdem na to. Fernando Alonso, Barcelona, čeká Carlos Sainz, Lance Stroll, Nicholas Latifi, Esteban Ocon, Pierre Gasly, Lewis Hamilton, Lando Norris, George Russell, Max Verstappen, Giovinazzi, Nikita Mazepin, Yuki Tsunoda, Sergio Perez a Daniel Ricciardo, Melbourne. Tak to byl první setík Home Comforts. Tyhle ty karty vlastně v podstatě nejdou sehnat v obyčejném balíčku. Ty jsou právě jenom v té velké plechovce. A k tomu je nabalených dalších 40 karet. Hned první karta, co jsme už viděli, je Supreme Skill. Nebo Supreme Skill. Lewis Hamilton, Lance Stroll a tady další novinka, to jsou Power Action karty a je to trojička, to ukážu, jsem si mezi tím připravil, je to trojička, která, když se dá dohromady, vypadá fakt pěkně a to tak, že jsem si tady připravil Red Bull
A v albu to vypadá úplně parádně, takže se tady podaří nějak slícovat. Tak. Takže v albu to potom vypadá fakt skvěle, musím říct. Stejně tak jako karty puzzle, což je ze série karta 1 až 9, který si ukážeme taky. A pak to uvidíte u následujícího videa, kde ukážeme kompletní sérii. Nicméně pokračujeme. Lewis Hamilton live action karta Gran Premio de España. Jsou tady, tím, že to jsou hrací karty, tak samozřejmě jsou tady strategy karty. Puncture. Lewis Hamilton, další. Power action. Mercedes. A jdeme na karty jezdců. Mazepin. Backman, první karta z Formule 2, který jsou součástí setu rovněž jako loni. Marcus Armstrong, Alfa Tauri, dvojička, Sebastian Vettel, to jsou roky flashback. Samozřejmě podle karet zjistíte, že nejstarší aktuálně jezdci měli roky flashback, měli sezónu 2001 a samozřejmě že to není nikdo jiný než Kimi Räikkönen a samozřejmě je to Fernando Alonso. Tak pokračujeme. Tak tady je první karta z 9 puzzle, těch je 9, opravdu si to dáte do alba potom po tu 9, tak to tvoří krásný obrázek. Sergio Perez, action karet je v tomhle balíčku docela dost. Dvojička Carlos Sainz, Charles Leclerc, tým duo Alfa Romeo, Giovinazzi a Kimi Räikkönen, Lando Norris, power action Charles Leclerc. Tak tady ten balíček je nabitý docela inzertama, Lando Norris, live action karta. Sebastian Vettel, Esteban Ocon, Max Verstappen, Isco Poire, live action. Samozřejmě ty karty, ty jména, tím, že je cokoliv je, tak samozřejmě se to opakuje, samozřejmě každý jezdec tam má víc karet. Mohli vidět, tak tady máme to nejlepší z toho balíčku, takže Race Superstar Valtteri Bottas, stejný insert Sergio Perez a Lando Norris a to jsou, bych řekl, úplně nejhezčí karty, ty, které se fakt povedly designově. Je to Tops F1 Awards a konkrétně tohleto je Esteban Ocon a je to Runner Up Drive of the Season. Fan favorite je Lewis Hamilton a Rocky karta, to jsem začal přidávat RC a je to Nikita Mazepin. Tak tohleto, takhle nabitá byla velká plechovka a my se pustíme do malých plechovek. A začneme s plechovkou, kde je Valtteri Bottas, Charles Leclerc a Lance Stroll. To je takhle, tady ta. Tak v této plechovce máme, je vidět, limitka Lando Norrise. Je namíchaných 30 různých kartiček, takže Lando Norris a puzzle George Russell, Valtteri Bottas, Lance Stroll,
Arino Sato, Zo, Mick Schumacher, Fernando Alonso, Rocky Flashback, Giovinazzi, Esteban Ocon, Dočka Red Bullu, krásně detailně zobrazený auto, Lando Norris, Charles Leclerc, Power Action karta, Charles Leclerc na jiný Live Action kartě, Lando Norris, Kimi Räikkönen, Esteban Ocon, Renault, Max Verstappen, Verstor a teďka Louis Hamilton, Rocky Flashback, Strategy karta, Race Collision, Power karta, Sebastian Vettel, Race Superstar, Mazepin, Race Superstar a Lapmaster Runner Up, Tops F1 Awards, fakt nejhezčí karty ze série, Lando Norris a Supreme Super Skill Acceleration, Antonio Giovinazzi. Tak to byla první plechovka, design opět skvělej, musím říct, že se jim to fakt povedlo. Doporučuju na výstavku. No a jdeme do druhé plechovky, Giovinazzi, Alonzem a Danielem Ricciardem. Střebalo obchovka. Máme limitku. Russell, Bottas, jezdců z dvojky, Kon, tak dvojčka, Aston Martin, trošku si, myslím, že některé karty, které třeba už tady proběhly, budu přeskakovat, Flashback First Season 2001, Kimi Räikkönen, Lando Norris, Charles Leclerc, Live Action, F1 Speedster, Charles Leclerc, opět, Power Action, Lando Norris, Live Action, Lance Stroll, Fernando Alonso, Racer, Sergio Perez, Hamilton, Power Action, Ferrari a ty nejlepší karty nakonec, Race Superstar, Räikkönen, Alonso, Norris, Fan Favorite a Most Improved Driver Winner, George Russell a tady Bottas na Supreme Skill Breaking. Tak, aby se neřeklo, tak teď si otevřeme boxík. Ať máme jaký změnu, ať vidíme otvíraný balíčky, protože těch je tam zatraceně hodně a v nich je zatraceně hodně karet. Takže boxík. Vypadá takhle. V každém boxu je garantovaná gold limitka. A já nebudu udržovat, možná tady trošku
protože každý boxík má security. A jdeme na to. Ještě koukneme na ty balíčky. Myslím, že jsou tady tři různý. Jen dva. Právě jsou jen dva. Takže první je Sainz, Räikkönen, Vettel. Russell je to určitě, že jo. A tady je Leclerc, Gasly, Lando Norris a Mick Schumacher. Tak se omlouvám, mě vypadlo trošku tady, Russell nevadí. Takže jdem do něj první. Palíčku 10 karet. Strategy puzzle. Drogovič, Deleda, Sebastian Ocon, Max Verstappen, Power Action Ferrari, 23, McLaren, wow, George Russell a Pierre Gasly, Radio Fun Winner. Druhý balíček. Mazepin a Mick na Power Action. Russell Power Action. Engeli, Schwarzman. Max Verstappen Live Action. Sebastian Vettel na Racer kartě. Carlos Sainz. Kimi Räikkönen a Lando Norris. Dalšího balíčku. Tak ještě z druhé strany balíčku máte kompletní plnění. A přesně vidíte. Holofoil 1:2, Mirror Foil Card 1:2, Gold Supreme Skill, je dohromady 12 a Foil Card, jedna karta na 32 balíčku, Rainbow Foil, ty jsou komplet 4, v průměru 2 na box a celkově 5 limitek a každá je garantovaná na box. Nebo jedna je garantovaná 22 balíčků. Nicméně dalšího balíčku. Bottas. Life Action. Latifi. Ocon. Verstappen. Life Action. Williams Racing. Power Action. Ferrari. A Mick Schumacher, Race Superstar. Čím dalším balíčkem. Tam trošku rychlejc. Hamilton. Ocon Alonso, Team Duo, Kimi Räikkönen Racer, skvělá karta, Charles Leclerc, Rocky Flashback,
Tak máme tady první roky kartu, nebo už vlastně jsme měli Mazepina, ale Yuki Tsunoda. Rocky First Seasons. A ty karty jsou fakt hezký. A samozřejmě Tops F1 Awards. Drive of the Season winner. Sergio Perez. Tyhle karty jsou fakt pecka. A hlavně jsou dobře řezaný ty karty, takže nemají povrchové vady. Což je prostě fakt super. No, opět Tops udělal krok dopředu. Pro sběratele je furt škoda, že na těch kartách jsou číslíčka, který sběratele to nechtějí sbírat. Ale se týče designu, zase jsme o krok dál. Takže strategy karta, puncture, Hamilton. To přeskakovat tu F2, přenám se mě úplně netankuje, když je tam charous tým, ale tak, takže Max Verstappen, Sebastian Vettel. Tak, máme tady první kartu Team Principal. A což je docela zajímavý, protože normálně to moc nevychází, ani ve fotbale v posledních letech nevychází trenéři. Ale tady týmoví šéfové vycházejí. Takže buďme rádi. Charles Leclerc, Lewis Hamilton na Supreme Skill a Lance Stroll, Race Superstar. Lewis Hamilton. Strategy karta, Direction, Team Duo, Max Verstappen, Pierre Gasly, Daniel Ricciardo a Lance Stroll. Tak ještě otevřu pár balíčků, zase u toho nemusíte sedět jak dlouho. Günther Steiner, Haas, Principal. Samozřejmě je lepší, když si ty karty stejně rozbalíte sami. Protože takhle přes to video zprostředkovaně je to sice hezký. Můžete koukat, že vás to nic nestojí, ale prostě naživo je to úplně nic jiného. Race Superstar Daniel Ricciardo. Určitě doporučuji si nějaký ten balíček koupit. Tady Bottas, Agent, strategy karta. Mick Schumacher. Christian Horner. Fernando Alonso. Daniel Ricciardo. Charles Leclerc. Antonio Giovinazzi. A fastest lap winner F1 Awards. Toto Wolf, Simon Roberts. Vinaci, Esteban Ocon, Kimi Räikkönen, Mattia Binotto, wow, a máme tady Goldku, víte, že jsou uvnitř boxíku, Carlos Sainz, Gold Limited Edition, a hned za ním máme Race Superstar Max Verstappen. Tak, máme si ještě tři balíčky, aby se neřeklo. A
budu třídit. To dávám dohromady. Pro sebe. Lewis Hamilton. Power Action Ferrari. Williams Racing Team. Mazepin. Action. Power Actions Ferrari. Safnauer Otmar. Power Action. Aston Martin, Antonio Giovinazzi a Supreme Starter Runner-up F1 Edwards Nicholas Latifi. Kromě toho, co jste mohli vidět ve videu, samozřejmě budeme prodávat jednotlivé kartičky, takže pokud vám bude chybět posledních pár karet, nebude problém zase jako vždycky dokoupit. A myslím, že zbytek už je vystavený, myslím, že tam nejsou alba, který jsme neviděli, v jakým počtu tam dorazí, ale nakonec jich dorazilo dost, takže se nebojte, že by na vás nevystačilo. Hamilton, strategy karta. Dvojka, dvojka, Pierre Gasly, power action karta, Carlos Sainz, Charles Leclerc, Max Verstappen a Lewis Hamilton, Ray Superstar. Poslední slibovaný balíček. Puzzle, Bottas, Cover Action, Lance Stroll, Pierre Gasly, Giovinazzi, Kimi Räikkönen a Lando Norris. A poslední insertkou je fans favorite, a je to Daniel Ricciardo. Tak jo, díky za pozornost. Myslím, že i tak to video bylo dost dlouhý, nezvykle na nás. Ještě přidáme jedno video, kde vlastně bude kompletní set v albu, abyste viděli, jak to třídíme my, jak to vypadá, a abyste měli motivaci to rozbírat taky. Každopádně já vám moc děkuju, přeju hezký večer, nebo někomu hezký den, kdo se na to kouká. A budu slyšet u dalšího videa. Zatím se mějte. Ahoj.